Peťo, jaký jsou tvoje první dojmy z Brna? Tak jsem tady krátce, zatím jsem poznal akorát cestu na stadion, ale Brno už jsem párkrát prošel, takže něco už o něm vím, ale jsem zvědavý, jak to tady bude a už se těším, až si ho s manželkou projdeme a poznáme všechny zakoutí. Jak bys popsal svoji dosavadní kariéru v Kostce? Tak začal jsem hrát v Opavě, v Žákách, potom jsem vlastně v dorostu už jsem přešel do Baníku Ostrava, kde jsem vlastně i nakoukl do ligy. Jsem odehrál první ligový zápas, no, potom jsem šel vlastně do Turecka, do Kasimpaši a potom do Samsunsporu. No, po roku jsem se vrátil, strávil jsem ještě půl roku nebo tři čtvrtě roku doma v Karvině a v Hlučíně. No, a potom jsem šel do Senice, kde jsem strávil 5 let a poslední půl rok jsem strávil na Mijavě. Z kádru Zbrojovky znáš Tomáše Briganta, se kterým jsi byl v Mijavě, a ještě někoho dalšího? Tak osobně se poznám ještě se Zalošem. Byli jsme spolu v Baníku, takže a potom jsme se potkávali na takovém vánočním turnaji, takže se známe ještě s ním. Stihl jsi už přemýšlet nad nějakými logistickými věcmi, bydlením a tak dále? Tak přemýšlet máme, bydlíme teďka jakože na Slovensku v té Senici a uvidíme, to budeme řešit asi až postupem času, není to zase tak daleko na dojíždění, takže uvidíme ještě, jak to budeme řešit.